takže on pořád ještě od toho počítače neodešel. Ale já jsem si teda dala se natočit, co je v mém mobilu. Jenomže já videa nebudu mít sestříhané, protože nemám Movie Maker. Takže takhle, no. Mám mobil hnusný. Takovýhle, že Peťo, že mám hnusný mobil. Jo. To je takový, mám hnusný mobil. Peťo, že mám hnusný mobil a on. Jo. Ne, je to pravda, fakt. Jeho mamka má úplně úžasný. Bude se ukázat. Mám mobil tvojí mamky, máš ho tam. Jeho mamka má fakt krásný mobil. Můžu? Má takový. Já se je takový, fakt krásný. Teď je ho dát s tím tady. No a já mám teda na něho ještě takovýhle gumový kryt, ten jsem si teďka sundala, protože je hnusný. No, tak zapíná se teda tady nahoře nějak. A mám klasický odemykání. Mám v mobilu normální kontakty, zprávy, telefon a blablabla, nastavení hudba, fotoaparát, Facebook a takový srajdy. Pak, co asi nejčastěji používám, jsou různé hry. Třeba My Talking Tom, Subway Surf, Stopky, Temple Run, bubliny, to mám tapetu. Pak mám Viber, Instagram, Wordcraft, to je něco jako Minecraft, Photogrid, to je na upravování, Retrika, to je taky na fotky, co to je, Movie Studio, aha. Pak mám moje, ale to je všechno z těch her. Peťo, ty hraješ nejvíc Subway Surf, že? A takhle. No, v poslední písnička, kterou jsem poslouchala, je asi tahle místa. Peťo, znáš tuhle, ne? Tohle. Jsem ti pouštěla. Mám to nechat? Tak vám posunu. No tak to vám musí stačit. Já vám teda ukážu nejčastější hry, které hraju. Takže já teda nejčastěji mám My Talking Tom. Vlastně používám všechny, že? Tak asi nejčastější je ta Instagram, Viber, Retrika a Wordcraft. My Talking k tomu už nějak moc nehraju. No, ukážu to mám asi takhle. Takhle si fotíš. Třeba máme takhle. Toto je retrika, když se mi nějak moc podařilo. Máte? Co to je za zvuky? Dělají oni. Aha. To trochu posunu, tady představte. Tady ho máte někde? Furt hraje. Tady mají webkameru, tady je on. Tady je jeho hlava, jo. Tady má ruku a tady má i počítač, tady je prasátko, taky krásný. No to je jedno. A tak asi retriku, pak používám hodně ten
2, to mám novou hru. Jo, on se dostával na toto. Shiny. To je moje 2, moje 1 je nutná hra, takže jsem ukázala moji 2. Ty vole. Fuj, to je hnusné. Co to je za zrůdu? Peťo, klidně tady řekni, že mám hnusný mobil. Mám hnusný mobil? Jo, mám. Já vím. Počkej. Počkej. Lapni, vole, to nebavím. To je dobré. Počujte na tu zrůdu. Ježišmarja. To odstrojím, že toto je fakt hnusné, jako. Ale barva je celkem v pohodě. No to je hezčí. Jdeme byla. Furt. No, tak teď vám ukážu moje tapetky. Co si mohla donést jiný mobil. Živý tapety. Hej, ticho. Moje první tapeta jsou bubliny, to mám teďka. Moje druhá tapeta jsou taky bubliny, nebo že jiné, to už bylo v mobilu toto. Ty vole, dělej. Pomalě. Ach jo, no tak to se musíte chvilku počkat, třeba. Jo, už to mám. Tohle na to se klikne a oni se takhle jakoby rozeženou. Pak mám černou díru. To ne, i když to nechápu. Hej, ty taky pomaly všechno. Počkat ještě chvilku. No tak černá díra se načte. Vázový paprsek, to je taky živé. Nexus, Loreno, to je fakt dobré, ale. Ten mobil pomalej, fakt. No už to mám, konečně, já to takhle kliknu. Takhle. Ninecat 3D, to miluju, to tapetu. GG. Jestli někdo nevíte, co to je, tak já vám pustím ukázku. Tak mám vodu. Voda. A pak mám země komodinu, že to musím najít měsíček. Měsíček. To je na to. To je toto. No a Ninecat, jestli jste chtěli slyšet, tak vám to teda pustím. Ninecat. To je kravina. Co děláš? Dělám na chłopnicu. O. Dělám. To je ticho. Fakt psycho. No a to jsou asi všechny aplikace, které jsem vám chtěla ukázat. Takže zatím čau, jestli vidíte, co hraje, on dělá jakousi. Takže zatím, papa.